Zdar, jsem Easy. A dneska tady máme nový test. Hádáte správně? Jak už je v názvu, bude to na Hagrida. Jestli jste u mě na kanálu nový, tak vás tady vítám a doufám, že se vám u mě bude líbit. Tyhle ty testíky vychází už docela dlouho a spočívá to v tom, že já vždycky řeknu 13 otázek, vy si je zapíšete nebo si to všechno urovnáte v hlavě. Já chviličku počkám a potom vám řeknu 13 odpovědí. A kdo všechno bude mít správně, může se pochlubit dole v komentářích. A taky mi dolů do komentářů napište, kolik jste jich měli správně a na koho dalšího byste ten test chtěli. Jdeme na to! Svěřil bych Hagridovi vlastní život. Kdo to řekl? Jak jsou knize popisovány Hagridovi ruce? Jaké rasy je Hagrid? Jak se jmenuje Hagridova máma? Do jaké koleje chodil? Proč byl vyloučen z Bradavic? Kde schovával svoji hůlku a jak to, že ji mohl používat? Jak Hagrid odvezl malého Pottera z Godrikova dolu? Jak se jmenuje Hagridova akromantule a kde ji ukrývá? Co se vylíhne z vejce, které Hagrid v prvním díle Kámen mudrců ukrývá? Byl někdy zavřen v Azkabanu? Jak se jmenuje Hagridův bratr? A máme tady poslední otázku. Kdo málem uhořel v Hagridově chýši, když ji zapálila Bellatrix? A teď konci chvilku počkáme, jestli jste to nestihli, tak si video zase puste odznova. Můžete si to samozřejmě vždycky stopnout, odpovědět a tak dál. Až to budete mít hotový, tak se teď můžete se mnou vrhnout na odpovědi. První otázka byla, kdo řekl větu, svěřil bych Hagridovi vlastní život? Byl to Brumbál a řekl to McGonagallovi. Dvojka, jak jsou popisovány Hagridovi ruce? Jako víka od popelnice. No tak takový ruce bych asi nechtěla. Hagrid je napůl obr a napůl člověk po otci. Takže takovej obročlověk. Nebo člověko obr? Jak se jmenovala Hagridova máma? Jmenovala se Friedwulfa. Jo, a byla to obrině. Hagrid chodil do Nebelvíru. Proč byl vyloučen z Bradavic? Protože na něj Tom Riddle schodil otevření tajemné komnaty. Kde schovával hůlku? Schovávali ve svém růžovém deštníku. Určitě si pamatujete z prvního dílu, jak svůj deštník použil na to, aby se dostal do Příčné ulice. A jak to, že ji mohl používat, i když mu byla zlomena? Protože mu ji Brumbál spravil bezovou hůlkou. Jak odvezl Pottera z Godrikova dolu? Na Siriusově motorce. Jeho akromantula se jmenovala Aragog a ukrýval ji v zapovězeném lese. Co se mu vylíhlo z vejce? Byl to drak, nebo spíš dračice Norberta. A byla naprosto roztomilá. Ano, Hagrid byl uvězněn v Azkabanu a to ve druhém díle, když se znovu otevřela tajemná komnata. Hagridův bratr se jmenoval Dráb a jestli si pamatujete, tak měl hrozně rád Hermionu a taky si hrál s řídítkama. No a byl to takový menší šílenec. A poslední otázka byla, kdo málem uhořel v Hagridově chýši? A byl to jeho pes Tesák. Já doufám, že se vám dnešní test líbil, že jsem vás třeba někde nachytala a jestli ne, tak mi to můžete napsat dolů do komentářů a nezapomeňte mi tam napsat, na koho dalšího byste ten test chtěli, protože už mi docela dochází postavy, ne kecám. Harry Potter je prostě nekonečný, takže jich je úplně hafo moc. Prostě jich je spousta. A jestli se ti video líbilo, tak mi tam hoď like, nezapomeň sdílet, aby se o nás dozvědělo co nejvíce mudlů. Jestli mě ještě neodebíráš, tak klikni také na odběr a já se budu těšit u dalšího videa.